Takže na první místě vypadá to, že tam bude Olympus a to znamená, že tam bude Bentley Matyáš, závěsů 51, snad dělá to bylo dneska hodně vyrovnaný, pak tam jsou tři věci, těším se na tu podpěku tady u mě. Je to tak 52, jako tačíš to, které tři místo jsou tam i ty bolnice. Takže vám se na tom, wow, skvělé, jak si vědě se mě, těším se na tu podpěku, tak jenom kluci, je to hodně vyrovnaný. První místo stále, Bentley Matyáš, bílej sotku s tím Olympus. Tak to bude Sajdle a TVMX Pardubice, tak to budou řepy.